Já si myslím, že první světová výstava po válce, to znamená Brusel 58, byl odrazovým můstkem na neznámém teritoriu. Nikdo nevěděl, kdo s čím přijde. Samozřejmě výstavy v Americe 37. rok a Paříž a tak dále, to bylo všechno jako před válkou, mezi tím uplynul velký čas. I tu výstavu jako montrealskou, která taky byla zase v úplně jiném přírodním rámci, vedle řeky svatého Vavřince, zatímco Brusel byl vlastně v Královském parku, ale byly dány urbanisticky, jako by řekl, takový speciální základy pro tyto dvě výstavy. A já bych řekl, že se zase tolik prostě, že se tolik jako nelišili. Že tam nebyl nějaký velký skok. Ale velký skok bylo Japonsko. Osaka najednou jako přeskočila díky Kenzo Tangemu a díky technologiím, že najednou i ty výstavy mnohde jsme tomu říkali, a ježišmarja, další střelnice v tom interiéru. Žádná pohoda a nic. Střelnice. Všude to na vás blikalo, svítilo, hučelo, hrálo. To byl velký rozdíl proti třeba našemu Montrealu, kde to byl jakoby chrám. V krásné, jakoby řekl, tichosti a pohodě. Jak by to mělo být asi na výstavách. Ale tady to bylo něco děsného. To nás strašně překvapilo. Samozřejmě ty architektury, ta přeskočila to údobí těch 6 let ohromným prostě způsobem a změnila asi v mnohem i názor na výstavnictví. Řekl bych až po Dubaji, a nejenom v Bruselu, ale i v Montrealu, současný svět tak, jak tady prostě byl. My jsme se nemuseli za nic moc stydět. Taky ty výstavy nebyly jako monotematicky, jako je teďka Dubaj. Tam prostě každý pavilon chtěl něco říct o své zemi. Vyprávět, co ta země je. A když se to uchopí, a to byla právě ta zásluha především Franty Cubra, když se uchopila ta celá naše historie, naší země, uměleckými prostředky, nikoliv nějakým dlouhým vyprávěním, ale konkrétním, přes to sklo, přes tu keramiku, přes tu historii skla až po to moderní sklo. Prostě takové ty skoky. A pak, když přišly prostě ty diapoliekrány a poliekrány a alterní magiky a tohle to všechno, tak to najednou prostě jako se ukázalo, že zase na tom nejsme teda tak špatně a že tady jsou lidi, kteří umějí, kteří ví, a který můžou posunout naši zemičku o kousek dál.